Obec Třebom ve spolupráci s místním hasičským sborem myslela na děti a zorganizovala jim den plný soutěží a zábavy. Spoustu lidí, kamarádů nám přišlo pomoct dneska postavit stany. Jsem moc vděčný a děkuji občanům, kteří pomohli. Je moc fajn, že se takhle vyvedlo počasí, že je krásně a že děti přišly, tak jim přeju, ať se jim to líbí, ať to tady dneska ten den užijou. Máme tady pro děti připravené, mají tady zdarma skakací hrad, malý kolotoč, soutěže, balíčky tady mají děti zdarma, tak já myslím, že o zabavu mají postarané a hlavně je to akce pro děti, která slouží dětem. Přestože tato akce byla primárně zaměřena na děti, i tak si vyžití našly starší generace, které měly možnost posedět s přáteli u něčeho dobrého. Děti za tuto akci poděkovali, jak nejlépe uměli, a připravili si například taneční ukázku. Součástí byla také prezentace nových strojů, které obec pořídila v rámci dotace. Máme tady zametací vůz z dotace, který jsme získali. Jsem rád, že se nám to podařilo, protože ten prach tu máme na vesnici, vlastně je to zemědělská oblast. Nechali jsme tady přistavit, jako aby si tady děti užili jako atrakci. Rodiče se podívali, co máme. V Kravary jsme byli na přehlídce strojů zemědělské techniky před dva děti. Tak hned jsme se tam koupili, starostové vyzkoušel, koupili jsme ho, ulehčili jsme práci našim zaměstnancům. Takže a děti se tady už dívají do toho. Takovýto svátek by se pak neobešel bez sladkého dárku. Chtěl bych poděkovat všem sponzorům, Big West Opava, pan Radošovský Alois a všem, kterého jsem zapomněl, bych hrozně chtěl poděkovat, že přijeli našim dětem, firmě Dopin. Jsem moc rád, že přispěli našim dětem, aby měli příjemnou zabavu postrané. Snažíme se to vždycky vyšperkovat, něco lepšího. Z Třebomi Markéta Jiníková.